láskou občas vzpomínám na hektické a stresující chvíle strávené u hry Flight Control. Tato, dnes už klasika, však není v tuto chvíli dostupná a asi ani nebude. Dnes recenzovaná hra by však mohla být více než slušnou náhradou. Recenze mobilních her vám přináší Honor se svým nabušeným smartphonem Honor View 20. Základ je vlastně u obou her stejný. Tažením prstu po displeji kreslíte dráhu letu. Jste tak něco mezi pilotem a řídícím letového provozu. Je tedy vaší zodpovědností, aby nedocházelo ke srážkám. Odsud se ovšem hry odlišují. Zatímco dříve jste museli jen přistávat, dnešní hra po vás chce i vzlétat a hlavně přepravovat pasažéry. Na každé mapě tak vidíte několik barevně odlišených letišť a pro úspěch chcete co nejrychleji dopravit daný počet lidí. Hra postupně zvyšuje počet letadel, o které se musíte starat, a zároveň vám připravuje i další krizové situace. Třeba letový prostor naruší jiným velkým letadlem, kterému se musíte vyhýbat. Musíte mít vše neustále pod kontrolou a ideálně u toho nepanikařit. Po chycení letadla se zpomalí čas, který musíte co nejlépe využít k promýšlení taktiky. Hra je opravdu variabilní. Úrovně se od sebe liší nejen kosmeticky, ale především překážkami. Jednou budete kličkovat mezi horami, jindy se vyhýbat silnému větru nebo rovnou létat pod hustými mraky, skrze které téměř nic neuvidíte. A občas vám hra přichystá všechno dohromady. A jelikož je to moderní hra, tak máte své letiště, které si můžete pojmenovat, vylepšovat, pořizovat nové stroje a tak dále. No a samozřejmě utrácet nějaké peníze. Titul ale vydělává hlavně reklamami. Zpracování hry se povedlo, grafika vypadá velmi slušně a ani ozvučení nijak nezaostává. Zábavu přináší, jestli však hledáte adrenalin a stres jako Flight Control, budete nejspíš zklamáni. Dost možná občas prohrajete, ale nikdy se nebudete cítit zcela zahlceni. Možná vám ale větší přístupnost nevadí. A až zase někdy budete kroužit nad letištěm a uslyšíte ostatní nadávat, snad si vzpomenete, že řídit letový provoz není žádná sranda.